Pozítří si připomeneme vznik demokratického Československa s prezidentem Tomášem Garrigue Masarykem. Jaké byly jeho ideály a zda ovlivnili náš návrat k demokracii po listopadu 89, je odborná diskuse pro historiky a politology. Stále však existuje něco, co si možná idealizujeme jako ducha první republiky. Je to noblesa a mravnost, kterou můžeme vidět na lidech, kteří Masarykovu republiku pamatují a jejímu odkazu zůstali věrní navzdory pozdějším dějinám. Jedním z nich je i místostarosta Junáka, 92letý Jiří Navrátil. Jeho portrét natočil David Vondráček. To je hlušina, zbytek teda z toho vytěženého materiálu. Tam bylo spousta zbytků uranové rudy. Napřed jsem ty vozejky vozil dole, my jsme měli acetylenový svítidlo. Když vám to vítr sfouk, to absolutní tma. Ahoj. Je faraon. Já bych rád uvítal vzácnou návštěvu, která nás přijela navštívit. A je to místostarosta Junáka Jirka Navrátil, který sám je z vodní dvojky, skautoval už před válkou i po válce. Zdravím vás jménem výkonné rady Junáka a křičím znova ahoj! Ze všech dolů se svážely, to byly malé, velice těžké bedničky s rudou, a ty se svážely sem a tady kluci zpracovávali. Ty bedničky, ty se nakladaly a odvážely do Sovětského svazu. Proč tomu říká věž smrti? No, protože ti lidé neustále všichni pracovali v uranovém prachu, v prachu, který teda zářil. Já si ještě umím dračí smyčku. Podržte. On nikdy neuhnul, ani za protektorátu, ani potom v 50. letech za komunismu. Prostě pořád si šel za tím svým a i dneska si jde za tím svým a to je prostě neuvěřitelný příklad. Jo, je to správně. Had vyleze z jezera. Život 92letého místostarosty českého Junáka Jiřího Navrátila se v minulém století několikrát těžce zauzlil. Rozmotat se nebylo často vůbec jednoduché. Vy jste vlastně dětství prožil v Německu, jak to bylo? No, do značné míry. Můj otec byl konzul a tenkrát těch konzulátů v Německu bylo hodně. A já jsem se sám narodil v Lipsku, kde byl konzulem. No a nakonec byl jmenovaný do Stuttgartu někdy v roce 1932. A vy si jako dítě pamatujete na ten převrat? No, já jsem ho tam zažil, že? Já jsem ho opravdu, to Machtergreifung jsme viděli, pozorovali jsme nás teda to konzulát, protože to nikdy nevíte, co udělá takovej dav, tak ten náš konzulát střežil tedy kordon policie. Koncem 30. let už žil Jiří Navrátil v Praze, kde vstoupil do legendárního skautského oddílu vodní dvojka Jaroslava Foglera. Tak to je ta legendární sluneční zátoka. Já si pamatuju jako dítě, jak jsem četl, že hoši od Bobří řeky a furt je to ve mně. To je Bobří řeka. Rikita, nová píseň u Poníku. Rikita, to byl vlastně Jaroslav Foglar, to byl alter ego? No tak ano, tak to bylo. Jirák Jestřáb. Jestřáb, ano. Nejo, tábor jste byl tady kdy asi poprvé? Já jsem tady poprvé byl 37. Dvojka nikdy nepřestala fungovat jako skautský oddíl, jako tajný skautský oddíl, ani za bolševiku, ani za nacistu. A tenkrát na tom táboře věrných jsme tady v noci zakopali láhev se zvláštní chartou slibovací, kde jsme všichni podepsali věrnost republice. Takže ta... Láhev jste potom někde našli, nebo? No, tak měli jsme sice k nějakému výročí, jsme se ji pokusili najít, ale už se to nepodařilo. Takže ta láhev s vaším podpisem věrnosti? Tetud je do dneška. V květnu 1945 se skauty Jiří Navrátil zapojuje do protinacistického pražského povstání. Ty jednotlivé oddíly a ty fungovaly jako spojky nebo fungovaly jako první pomoc. Že poválečná situace nebude úplným návratem k masarykovské liberální demokracii,
poznal Jiří Navrátil hned v prvních mírových měsících. Rodina vlastnila dopravní firmu, kterou jim nejdříve zabavili nacisté. No a po válce vám to vrátili? No samozřejmě, že nevrátili. A dostali jste náhradu? Ne. Pak to bylo znárodněno. Ještě někdy v roce 50. je rozsudek, že to restitujou a současně, že to znárodňujou. Takže stále bojujete vlastně o náhradu. Bojuju. Ano, a potom, až skončíme u ústavního soudu, tak půjdeme k evropskému. Po absolutním převzetí moci komunisty se na konci studia práv 26-letý Jiří Navrátil zapojuje do pokusu o protitotalitní vojenský převrat později popraveného kapitána Karla Sabely. Mě 17. května 1949 v jednu hodinu v noci, když jsem si sem šel pro instrukce, pro skauty, tak tady mě sebrala vojenská hlídka. A domů jste se nevrátil? Ne, odvezli nás do Ruzyně. My jsme tenkrát věřili, že je to převrat, který se povede. Samozřejmě, když se podíváte, to byla taková naivita. Prostě kde sovětský nebo ruský voják podloží nohu, odtamtud nikdy neustoupí, no tak bylo to nesmírně naivní. Že? Jiří Navrátil byl odsouzený za velezradu na 20 let. S jakou sestavou lidí jste se stýkal, myslím tady vězňů? No to si musíme pochválit, vždycky byla dobrá společnost. Mm. Asistent od pekaře, bývalý profesor, historikalista, že? Mm. Jo, potom Prokop Drtina, můj dobrý přítel. Zažil jste i krizové momenty, kdy jste si říkal, že prostě ten život je na nic a že to nemá smysl? No tak bodej by ne, každý. Mm. Ale právě, a to jsme jako ta skautská, my jsme založili hned takovou skautskou skupinu, a ta tady pomáhala, nejenom, že si v tomhle, v takovýchhle okamžicích pomáhala navzájem, ale pomáhala, snažila se pomáhat i těm dospělým, kteří se tady ocitali taky v hrozných depresích. V roce 1960 ve svých 36 je Jiří Navrátil na amnestii propuštěný. My jsme poslední část strávili v Leopoldově s doktorem Válkem, že, s Tkánem, což ještě pochopitelně nebyl Tkán. Jednou si vzpomínám, že mu dovolili si od návštěvy, aby si přinesl fotku a mohl jí mít asi 3 dny. Takže to bylo poprvé, když jsem viděl svou milovanou, pozdější milovanou bytost. Ty začátky asi pro vás nebyly jednoduchý. Ale nebyli, ale víte, že si to tak mladí lidi nepřipouštějí. Hlavně teda mě vadilo jako to nemožnost chodit do nějakých škol. To byla jako dost nemožnost, opravdu. Jiří Navrátil se nejdříve živil jako údržbář. Později začal překládat. Napřed na cizí jméno, to mě půjčil jméno slavný překladatel Jindřich Pokorný a pak už si na mě zvykli. V 60. letech už to bylo v pohodě. A z jakých jazyků to bylo? Z němčiny, angličtiny, francouzštiny. Po revoluci se podílí Jiří Navrátil na obnově českého skautingu. Stává se šéfredaktorem deníku Lidová demokracie. A konečně může po 40 letech dostudovat. Právnické vzdělání mu napomáhá usilovat o náhradu za zabavený rodinný majetek a také za zabavený majetek českých skautů. Velkou energii vkládá do boje za náhradu za zámek Štiřín, vlastněný před únorem skauty, dnes ministerstvem zahraničí. Nespochybňovali, že byl náš, ale že návratu brání důležitý veřejný zájem. Proč má stát provozovat hotel? Na to jsme se shodli i se spoustou ministrů zahraničních věcí. My dokonce jednáme už s několika tým ministrem o nějaký jiný způsob vyrovnání. Oni sice říkají, k čemu skauti potřebují golfové hřiště. Já jim na to říkám, no přeci samozřejmě, je to budoucí elita. Jako diplomati budou potřebovat umět hrát golf. My potřebujeme víc nějaký slušný barák v Praze. Zatímco můj otec mohl pochlubit takovýmhle dekretem podepsaným přímo panem prezidentem Masarykem, opravdu ruským podpisem, já mám tuhle medaili. A od koho to je a za co to je? Za zásluhy. A kdo to dá? Masarykovo demokratické hnutí. V
čem vidíte zásadní rozdíl mezi současnými politiky a Tomášem Masarykem jako politikem? Podívejte, dnešní politik přemýšlí od voleb k volbám a snaží se prostě vyhovět duši davu. Zatímco Masaryk šel vždycky proti. Co vás v těch mezních situacích života drželo nad vodou? No, přesvědčení o tom, že je třeba pro věc a pro společnost a pro mladý lidi něco dělat. I když, jak říkal Tomáš Garrigue Masaryk, práce pro vlast se neplatí, já bych k tomu přidal, zpravidla se člověku vůbec nevyplatí. Takový byli reportéři ČT. Za týden zase naschledanou. Díky za pozornost a hezké dny, pokud to půjde.